Čauec Kundi, hvízdi. Nazár Kundi Bádi, všechny zdravím. Mámo, nechceš být jako youtuberka? Já začnu. Začneš? Aha. Máme tady pro mámu dotazy, já jsem tady opět se sponzorovým videem Shakes & Fidget, kde tady budu jen tak klikat a povídat si s mámou, ale další díl si normálně zahrajem a čekají nás velký věci v tom šakec fakec. Budu to muset hrát trošku víc profesionálnějc, protože... Ti to říká pořád, protože zaostáváš. No ale teď budeme bojovat s jedním tady odsaď. Jo. Jo. Páda. A to nesmíme být sračky přece. No to ne. My to musíme zandat, ale ty o tom vás... Ty to dáme. I... Ty nic dát nebudeš. No tak vy to dáte. A to vám řeknu potom, ale dneska prostě ask s mámou u šakec fakec. A máma tomu vymyslela nový název, myslím, že by to šakec, mě... Šakec fakec? Měli by to asi přejmenovat. A... No já jdu na dotazy a stejně jdu klikat, ale já tě budu poslouchat, tak bacha, jo? Ale ty si hraj, ne, ale to no, bych budu. To chtěla tady ty dotazy, ne? A kam tě mám jako dát? Tak, no. No takhle, dej tu myš prostě dolů, ať tam... Jako za... takhle? Jako takhle ju mám dát? No, tak jak? Nic. Tak jak ju mám dát? Dobrý, máš tady dotazy... Nebo tady dolů, jako na zem? Nedělej ze mě nebila. Já ti věřím. Tak. No tak. Karel už je nabušenej. Josef Nazdar Šimek. Ty vole, nemám. Víte, kam sahají vaše rodinné kořeny, třeba jestli jste povolen do Opravy z českých zemí. Josefe Nazdaru Šimku. No, to je řekla. Jméno. Josefe Nazdar Šimku. No, to je divný jméno, no to je jedno. Tak Pepičku, poslouchej. To jsme se nikdy nezjišťovali, kde máme rodinné kořeny. To jo, co když jsme vikingové. To mě ani... No to jo. To mě nikdy nenapadlo, ani mě to jako neláká potom pátrat. Mě to prostě nebaví potom pátrat jako... A tak ty potom nemůžeš pátrat, na to si zaplatíš lidi. A jo takhle, tak to já... Tak to ne, tak jsme jo, nepátrali ty zatím. Ty pičo, mám peněz! Pardon za to pičo. Co seš mám 5200 peněz. Matěj Omáčka, nazdar Matěji, proč tě holky nechtějí? Zajímalo by mě, jaký máte názor na školství v Česku, používání mobilu ve výuce, jak se k tomu stavíte. Díky za odpověď, ať se daří. Tak poslouchej, já ti něco řeknu. Za nás žádný mobily nebyly. Já bych byla pro, já vám, nechtěla bych vám brát mobily, hele, mobily by měly dneska mít, protože dneska je jako uspěchaná doba, lidi jsou divní, hele, mezi sebou zvláštní jsou lidi, takže by to chtělo, abys přišel do hodiny, ten mobil doopravdy poctivě vypnul, skončí hodina, můžete si ho zapnout, zavolat si, přečistit SMSky, začne další hodina, zase vypnout. Ale museli byste to poctivě všichni... Že to nikdo nedokáže, matko, my jsme na tom závislí. No, my na to musíme koukat, no, my musíme kontrolovat lajky. Poslouchej, potom, když jste na to závislí a musíte si v hodině s tím hrát, tak se nedivte, že vám to ti učitelé chcou zakázat. Já bych vám to taky zakázala, protože já se tam budu snažit jako debil, budu vás tam něco učit a co uděláte vy? Čumíte do mobilu, to by mě taky rozčilovalo, to se na mě nezlob. Yeah. Začne hodina, vypneš mobil, necháš si ho u sebe, ale poctivě ho vypneš a doopravdy by museli být ti lidi poctiví, že pochybuju, že u nás by to takhle fungovalo. Takže se nedivte těm učitelům, že vám ty mobily chcou zebrat. No. Já se jim vůbec nedivím. No dobrý, tak ale to je dobrý. No ale jo. Teď jsem měl 5000, sorry, já jsem jim neřekl na začátku věci. Lidi, posunul jsem se dál, jak vidíte, už skládám to zrcadlo, dík, že jste mi napsali to info, pomohlo mi to. Vůbec nechápu, co se jako stane, až to zrcadlo složím, to jste mi asi neřekli. Mám hodně nových věcí, posunul jsem se trošičku v podzemí, mám tady ty tři hotový, to nevím, jestli jsem už ukazoval minulý video. No, jde to líp a líp, minule jste mi docela poradili. A trošku to buším nahoru, no. Peru to do inteligence, nemám peníze, takže musíme našetřit peníze a já pokračuju tady v hledání věcí a přípravy na další hru. Promiň. Miroslav Valhala Pašek. Dobrý den, paní Fatiho. Chtěl jsem se zeptat, jaký máte oblíbený seriál nebo film. Určitě hodně koukáte na televizi. To je pravda, to koukám. Já se ráda dívám na Ordinaci. To mě teda baví, Ordinace, nebo se dívám na Riskuj, na Milionáře, na filmy se dívám taky, když jsou filmy s Van Damem, se Schwarzeneggerem, prostě ty filmy mám ráda, Angeliku jsem měla ráda, všechny čtyři díly, to jsem se díval, jsou tři nebo čtyři díly. No, a můžeš mi říct, proč se nepodíváš na nějaký fakt seriál, víš, jaký jsou na ČES, víš, co je ČESFD? Víš, co je na ČSFD za seriály, který mají 98%, že díl skončí a potřebuješ hnedka další.
Prostě to jsou úplně vymakaný seriály. Tak to já nechci. A proč protože... si prostě nepustíš fakt pořádný seriál? Pro tebe bych... je Ordinace fakt našláplej seriál. Ne, že by našláplej, já mám ho ráda, ale poslouchejte. Já ho mám úterý čtvrtek, takhle u těch seriálů bych u počítačů se dělal každý. Ale já ti to dám na televizu. Nic bych neudělala, chtěla bych to dokoukat. Tenkrát jsem si půjčila Angeliku 3 nebo 4 díly, já teď nevím, kolik je to dílů, to bych lhala. A byla jsem celý odpoledne zavřená u televize, pak jsem byla úplně blbá z toho. Takže já se chci dívat takhle. Takhle se chci dívat na filmy. Jenom to, co běží v televizi. Takže ty si nechceš pustit prostě úplně nějaký přešlapaný film, ne, který nechcu, si... Ne, nechcu. Proč? Nechcu, no tak já se dívám na televizi. Eve Dref Wilson, dobrý den, mamko. Jste pro mě velmi silnou osobností, už je z toho důvodu, že jste zvládla i v těch nejtěžších chvílích, když byl Karel malý. Těžká práce být na vše, sama udržet si bydlení a obstarat syna pro ženu, to není vůbec jednoduché. Chtěla bych se zeptat, jak jste to vše zvládla? Muselo to být opravdu náročné. Tak já ti něco řeknu. Eve Dref Wilson. Evičko. Já to nevím, jestli jsi Evička, ale to je takový lepší. Podívej se. Život tě hodil do rybníku a musíš plavat. Prostě musíš. Co jsem měla dělat? Měla jsem ho utopit. Nebo měla jsem přestat chodit do práce, nebo měla jsem, prostě se museli jsme žít dál. Museli jsme žít dál, bylo to složitý, bylo to těžký, ale všechno jsme překonali, protože v životě se dá všechno překonat. Je daleko horších věcí, než jsme zažili my dva. Daleko lidi jsou nemocní, lidi jsou, je to daleko horší. Hele, musíš prostě jít furt dál, nesmíš se pozastavat to, co bylo. Musíš prostě žít, musíš nežít den ze dne, jak oni všichni říkají den ze dne. Musíš prostě přemýšlet i dopředu, aby ten kluk udělal školu, aby prostě, aby se trochu vychoval, i když ho se moc vychovat nedal, ale abys prostě ho postavila do života, až mu bude 18, ať se zabere a táhne třeba do prdele nebo do Prahy. No, víš? Jseš dobrá, mámo. No. Tam máš hrát a neklepeně na ramínko. Matěj Jirák Churavý. Dobrý den, paní Fatima. Nazdar, Matěj. Ty vole, mám peníze. A ahoj, Faty, mám otázku na mamku. Je to super sledovat svého syna, jak se mu daří a má na videích hodně sledovanosti. A baví nemám! To, a jaký je to cítit, Fatio, prdy, jinak jste super dvojka, jak se vám daří. Tak podívej se, já ti něco řeknu. Já jsem ráda, že se mu daří. Mohlo by se mu dařit ještě víc. Ještě, on by dokázal víc věcí. Jenže já nevím, proč on je tak línej. Mě z toho hrabe na hlavu, mámo. No on je z toho na hlavu, já nechápu proč. Já jsem taky z toho se nesložila, když jsem musela ho vychovávat sama. Musela jsem ho živit a nesložila jsem se. Taky jsem měla problémy. A nikomu se neříkala, že jsem na hlavu. No, musela jsem makat, nikoho to nezajímalo. Musela jsem se v práci usmívat, všechno. No, hele, on by chtěl, tak on by dokázal daleko víc. Dokázal by daleko víc, ale on někdy chce, pak se mu zase nechce. Je takovej zlenošenej. Má, já jsem náladovej aj. Vidíš to? On je náladovej. A to já nejsem. To seš, pokud nemáš nugát, tak ale je průse. Ale to je pravda. Počkej, na ty prdy ještě musím. Hele, já minule přišla do mýho pokoje, ale na tvrdo si... Povídáš tady takový ještě. Přesně. Normálně jde, zasere si, začne se svát a jde pryč. Mě, no, přijde normálně prdnout se mě do pokoje. Ale ty jsem nesla trička na věšák, co kecáš, jen tak ne. Bez, ale ona prostě... Nebo poslouchejte, já vám něco řeknu. No prostě... On když prdí, já to ani necítím, já už to necítím, protože tady prdí biskyt, takže já když prdím, mě to nevadí. Já od malička jsem ho přebalovala, hovna posraní, to měla až na stehnách, tak myslím, že mě vadí, že si prdé, mě to je jedno. Trošku to zasmrdí, sedná se pobleju, ale jinak je to dobrý. A já k mamčiným prdům docela to zvládám, jde to, ale taky to někdy je docela hustý. Ale prosím tě, no tak. Jo, Pavlík, no ukáž, já mu odpovím. Pavlík Novák. Pavle, ahoj. Pozdravím mámu, odrstavu se u kopečku. Já tě taky pozdravuju, Pavlíku. Já jsem tě moc ráda neměla. Mám tě pořád ráda, ale už se tak nevidíme často. Jseš dobrý kluk, hodnej, mám tě ráda. Ona bude vědět, kdyby si měla vybrat jeden sport, který by musela dělat celý život, který by to byl a proč? Já bych sportovně jedla nugáty. Já bych udělala prostě... Pavlí, já bych udělala závod v nugátech. Ty pičo, to je koko. Kdo čím víc... Yes! Debilní pirát! On tady řve, on už slyší ty nugáty. Kdo víc nugátů sní, ten by byl vítěz. To by byl to jsou takový soutěže. Pavlí, to by byl hamburgerů, hot dogů a tak, ale ty bys toho moc nezežrala. A jinak tě, Pavlí, zdravím do Třebiče. Máma neumí žrat jako hodně, ale ona je vytrvalá. Ona ten nugát smete za týden, pomalu mizne.
Rozumíš, ty sladkosti pomalu miznou a miznou a miznou. No a ona co? Ne, že by na, jak čumí. Ona ne, že by to snědla na jednu chvíli, jo? Ne. Ale za týden pomalu vidíš, jak se ty zásoby tak jako zhubňujou a mizí. No, protože každý den si vemu jenom něco. No, tak. Ty vladivej, chobotnice, syn, sluj, hudloře, cože? Milan doseděl, zdravím vás, chtěl bych... Že zeptat mám ji, jako co je vyučená, popřípadě jako má střední školu, předem děkuji za odpověď. Moje střední škola je obuvnická v Třebíči Borovině. Učila jsem se na obuvnici, je to střední škola, vyučila jsem se, ale nikdy jsem to teda nedělala. Jakmile jsem se vyučila, udělala jsem si zaučení list, co jsem dělala do hospody, pak jsem si dělala vyučení list v hospodě, jezdila jsem do Brna a paní učitelka mě v Brně nechala propadnout z dějepisu, tak jsem se urazila, už jsem přestala jezdit. Takže jsem, ale já jako z praxi mám jako zaučení list. Vyuční list mám. Ty, a co jsi za školu, že jsi poslala do prdele? No dělala jsem vyuční list na servírku, ne. A ty jsi to neudělal? Nedodělala jsem to, ne. A to jsi byla nejlepší servírka, ne? No jedno, že jsem byla nejlepší, ale to už jsem byla vdaná, když jsem jezdila do Brna. A proč jsi se nastarala? Jo, protože mě nechala propadnout z dějepisu z takový pičoviny. Já už si nepamatuju, z jaký otázky, ale dala mě pětku a já... Mámo, ty jsi propadla? Jo! Já jsem nikdy nepropadl! Ale počkej, to vlastně nebyla dálková škola, prosím tě, no, jenom dálkově. Já jsem si nepřipravila něco a ona se mě na to zeptala, dala mě pětku. Z celého předmětu, nebo jenom pětku? Ne, nechala mě propadnout z jepisu. Aha. No tak už jsem tam jela. Přitom já v 25 se nebudu učit jepis, no. Pavel Džamík, jaké se. Máte plány na stáří? Vím, že je to ještě za dlouho. Ale možná už o to pomalu začínáte přemýšlet. Nějaká chata přírodě, kousek Třebíče a pohodička. Nebo to budete prokládat nějakými akčními zážitky. Mějte se hezky. Tak Pavlíku, já ti něco řeknu, Jam. Já ti něco řeknu. A vy říkáte furt to slovo jiný. Já dneska, to je jedno. Dneska. Co říkáme? Pavlí, já ti řeknu. Na důchod. To víš, že bych chtěla chatičku někde. Pěkně. Já ti ji koupím jednou. Jo, až vyděláš víc peněz, nebudeš tak línej, tak mě koupíš. Já bych ale, fakt rád. Já bych taky chtěla někde na chatičce, ale já ti něco řeknu. Já bych ta sama nebyla. No to je problém, ona to tam sama problém. Nebude, budu, ona se tam ne, bojí. Já tam budu přes den, ale v noci bych musela jezdit do Třebíče prostě do jo! Prostě do bytu, víš, já se tam sama bojím. Hele, já se nebojím zvířatů, divočáků, to, ale zlejch lidí. Tak si musíš si brokovnici. Zlejch lidí, to nepomůže, nešu, napiju. Musíš mít kvér prostě. Ale prosím tě, já to neuznávám, jaký kvér. Kdyby lidi byli soudní a nevykládali chaty, kdyby si kurva každý staral sám o sebe a neměl by pocit krást něco druhým, tak by to bylo na světě daleko. No ale jako na stáří bys chtěla chatku v přírodě, ne? No. Ze psem a pohodka. No to jo, to bych chtěla. No nebudeš chodit furt do čtvrtýho patra, počkej mámo, jako. Až budeš stará. Ale prostě to je strašně tady. Já už teďka mám co dělat, abych tam vylezla. Ale to seš hbitá. Máma totiž vidí nahoře nugát, víš co? Počkej, hej mámo, nejde mě zabít tady koňo, ty vole, opičí prst, ne, počkej. Dinosaura říkáš, nebo co jsi to říkal? Tady vole. To je teda. Pardon. Ježiš, a ten má to jazyčisko, vidíš to? Pane bože. Říkám, pardon. Že je bandit. Filip Paděvet. Dobrý den, Faty a mamko. Mám otázku na mamku, překvapivě. No tak. To si otázka. Jaká je vaši hlavní zkušenost, myšlenka, kterou jste si odnesla z práce v hospodě? Díky za odpověď a zdravím. Hele, zkušenost, myšlenka. Hele, mámo, já nevím, máma se nad tím neumí zamyslet. Ne, no? Počkej, já ale nevím. Ona má tolik zkušeností, tolik poznatků, potom, jaký dokážou být lidi a tak. Já nevím, co chceš vědět, co chceš, jasný. Co mám říct za zkušenost nebo za myšlenku. Zkušenost je taková, že lidi, když se napijou alkoholu, jsou trošku jinačí než ve skutečnosti. Někteří jsou hodnější, někteří jsou zlejší. Ale myšlenku, jako bych já myšlenku, no. Asi myslím jako nějaký ponaučení z hospody, no. Ponaučení, no jaký ponaučení. Lidi se v hospodě, kteří lidi přijdou do hospody, mají dobrý srdce a umíjou se bavit, tak je to nádherná zábava, krásný prožitek noční směny. Když se tam nachovejte nějaký ichtyl, který neumí pít, který je dementní, a ještě když si dá pár kořelek, tak ještě zdementní úplně, tak ty potom naruší celou směnu a seš nasranej potom celou noc. Takže chci říct, že lidi, když jdou do hospody, mají se bavit, mají se umět bavit. I když si dají alkohol, sem tam někdo plače, někdo se směje, to je v pořádku, ale nemají být lidi agresivní na sebe. Hele, v hospodě tam jsme zažili strašně moc věcí, ale jestli si nějakou myšlenku, to jsem si žádnou myšlenku. Já jsem jak tolik myšlenek, že bych měla hlavu jak balón nafukovací. A teď na to můžeme navázat na tohle. Jarda Řeháček.
Porvalo se to někdy u vás v hospodě? Mockrát, mockrát. Ale víš co, jako já jsem se nikdy moc nervala, protože já jak nosím ty řetisky, tak jednou jsem se nachomejtla do rvačky a oni mě ty řetisky strhali. To dám. A to stojí strašně moc peněz, že se to spraví. Jak od té doby jsem se nějak já nevzala. Ty se zrvala jako. Taky jsem ochybla klidně pod krkem. Ale já ti něco řeknu. To se byla mladší. Brala stágo od kulečíku. Ne, to se byla mladší, ale já jsem vždycky okolo sebe měla spoustu kamarádů a kamaráde, který mě podpořili a pomohli. Takže v hospodě se vždycky najde někdo, kdo chce vyvolat rvačky. A kdo prostě, když se někdo rve, tak se jako vrchní, ty tam nemusíš vůbec zasahovat, ale oni to vyřídí sami. A když je nejhůř, musíš zavolat městskou policii. No se nedá, za to jsme taky párkrát volali, jenže ona stejně hovno vyřeší, ale aspoň to uklidní. V Třebiči, kde jsem dělávala naposled v baru, tak tam byly taky problémy s určitýma lidima. A když přijeli ještě policajti, ještě byli na ně drzí. Takové v Třebiči je, ale to není jenom v Třebiči, to je všude. No tak rvačka byla občas, ale vždycky jsem se snažila to uklidnit. Vždycky jsme radši pustili jukebox, smáli jsme se, tancovali, aby ta rvačka tam nebyla. Stalo se to, někdy se to stalo, ale moc jsem se do toho jako nechtěla angažovat. Lidi se rvou furt a budou se furt bát. Je to škoda, protože lidi se mají umět bavit a neservat. Filip Novák, co je pro vás pravé štěstí? Tak Filipe. Já ti něco řeknu. To je jenom mužka zlatá. Pravé štěstí je, aby jsme byli všichni hlavně zdraví. Měli jsme štěstí a měli jsme se rádi, navštěvovali bychom se všichni jako rodina. To je strašně krásný, ale měli se hlavně rádi, ale byli zdraví taky, hodně zdraví. No prosím, chceš tomu hlavně jezdit? Zdravíčko, lásku a střechu nad hlavou a no prostě všechno, světovej co mír. A světovej mír, správně. Mír, Kunděj Výzdy, mámo, dík. Mějte se pěkně, zase příště. Díky moc, že koukáte na tohle šakec fakec. Někdy máme zase máma, odpovědět. Máma z toho má někdy nugát, takže pohoda. Jak se mohli zvěje už. Co děláš, nejte se, čus, Kunděj Ahoj, Výzdy. Ahoj. Se krásno natáčet.